Ahoj, já vás vítám u dalšího videa po dlouhé době. Je to hodně, hodně dlouhá doba, ne, je to asi 3 měsíce, dobře. Nebudeme zase přehánět. Ale o čem dnešním video bude? Dneska je to takový jako úvodní video po dlouhé době k nějakým změnám. A tak, a videa nevycházely, protože jsme začali dělat trošku víc na Minecraftu, na našich projektech, začali jsme víc řešit server. Já jsem spoustu věcí učil našeho nového projekt manažera, takže to taky zabralo nějaký čas, ale do toho jsem prostě se vrátil ke starému dobrému dělání RPGčka, což sežralo nějaký čas, protože si furt hraju s nějakýma modama, zkouším si je, testuju si je, ne s modama, vlastně s pluginama. Modama si hraju teď jinde. No a nějak mě u toho jako pomalu, ale jestli ten jako Minecraft omrzel a jakož ten nějaký středobod toho, co jsme dělali na těch videích, tak byl Minecraft. Pak nějaký doplněk jako Nimbrails, Rails, tam jsem čekal na update, ten už konečně vyšel a jsem ho ještě neskoušel, mám z něho trošku strach, ale vyzkoušíme ho a jestli fakt jako vyšel tak, jak si představuju, tak se hned pustím do další, hned do natáčení 10-20 čílů, protože mě to bude hrozně bavit. Ale to se uvidí. To se uvidí. No a Total War, tam to bylo takový repetitivní, tam jsem si od toho potřeba odpočinout trošku. No. A samozřejmě vyšel mod na Brazílii, nebo DLCčko na Brazílii do Hearts of Iron, tak najednou jsem přestal hrát prostě jako v ostatní hry, začal jsem si to hodně jako projíždět, zkoušet všechny možnosti a tak. Takže tímhle tím jsem si trošku jako vyrušil své natáčení. A do toho prostě práce a takovéhle věci starosti všedního dne, takže to trošku zabolelo. No a nakonec, když už jsem se jako pomalu začal vracet k tomu, že budu natáčet, tak se stala taková nepěkná věc. Jen tak jsme si prostě s Jake CZ 11, nebo Jake 11 CZ, já už si nepamatuju, jak on někdo nejmá. Znáte ho z mojí první Minecraftí YouTube série ze serveru Goa. Stavil tam takový ten velký čínský, japonský dům. Nevím, jestli Čína nebo Japonsko teď rychle z hlavy. Už je to taky nějaký pátek. No a my jsme prostě tak seděli, povídali o Minecraftu a vlastně jsme došli k názoru, že bychom chtěli udělat nějaký pořádný Minecraftí projekt, co se týče vláčků. No jak všichni víte, já už jsem měl sérii na vláčky, mám jich asi 5 roztočených a právě proto i tady na úvodce vidíte hned ze začátku prostě Minecraft vláčky, mojí prostě se playlist a nějaký věci k tomu, jo, takže tímhletím jako dílem to všechno začalo. A je prostě, už mám to nějaký rozjetý, jo, dobře, ale jde o to, že prostě jsme se k tomu jako vrátili, jo, tady prostě dělání těch. Ono teď tady, jo, tady vidíte 102, 102 stránek, teď už jich je tam přes 300. Změna za 5 let, docela velký, musím říct, uznat. Změny. Ale takže se to tam hodně změnilo, pak jsme tady vlastně rozdělili hned druhou sérii. Tady jo, tady ani nevím, kde jsem, co jsem tam dělal a proč jsem to dělal. Jo, už vím, už si vybavuju. To vlastně tady někde. Tak ne, počkat. Jsem fakt těch sériích rozjel hodně. Jo, to je tady to, tady jsem přešel na nový mody, a který jsou taky v tom modpacku. Všechny ty staré mody, které jsem používal, až na to, že mám jinou minimapu, mám používám Journey už. Journey minimap. To už používám tyhle tak 3-4 roky jako pravidelně. Už nepoužívám Xeroxky nebo tak. Voxely. Takže tak, jo. Pak co tady je tohle? Jo, já jsem, ne, taky dokonce tady mám 4 série. Kam, že jsem to docela jako vždycky jako trošku rozjel. A moc jsem toho neudělal. Jo, tady ještě starý skiny, ty jo. Stinker Constructe, Tohle byl nějaký složitější mod, no, už jsem se s tím trošku vyhrál, koukám. A tady. To je jak. Jo, to je Vláčkomanie, tady je. To je nějaký novější, to jsou 3 roky zpátky, no.
Já mám pocit, jestli tohle není to, co jsme pak zrušili a nešli to dělat na server. A pak to tím skončilo, tím, že jsem to šel dělat na server. Protože my jsme to pak už jenom streamovali. Možný to je, jo. Nejsem si vůbec jistý. A on pak byl ještě, on ještě, že jo, jeden playlist, ten má taky plus minus stejný počet dílů. To mám. To můžeme zrušit. A pak vlastně začíná vycházet vláčko Mánie, ne? To je tady taky někde, tady. To je série stará 3 roky, je první. Jsme jeli s Lamkou, co to bylo. A tohle byl taky mulťák. A to je taky 3 roky zpátky. Takže 3 roky jsem nehrál Minecraftí vláčky, mám pocit. Jo. Ne, já jsem to mám pocit hrál tenkrát ještě s tou starou partou jako Micha, D4 Rare, Liliana, Alkoholik. To já mám pocit, že s nima jsme to ještě hrávali. A to nejsou 3 roky, to je míň, to je míň. A ten jsem asi jenom streamoval. Když na to tak kouká. No ale takhle to nějak celý začalo a já jsem se na to nějak vzpomněl, začali jsme se o tom prostě bavit s Jakem, začali jsme to prostě nějak se o tom bavit a on tím, že studuje i vejšku, co se týká jako dopravy vlakový a tak, tak samozřejmě máte k tomu co říct. A řekli jsme si, že už jsme dlouho jako spolu nic nehráli, tak jsme se rozhodli právě tenkrát. Ono už je to teď měsíc, jo, co jsme s tím začali. To nezdá. Že si uděláme vlastní Minecraft server na vlášky. A časem ho asi budeme dávat jako víc dostupný více lidem, že tam nebudeme hrát jenom my dva, teď jsme tam ve dvou. S tím, že jsme tam zvali jednoho kluka, tomu to nefunguje. Zatím, ale asi budeme pak ten moc možná nahrávat na kurz, aby se dal líp stáhnout. Nevím, ještě uvidíme. A to je to, no. Celý, co prostě to bylo. A vyklubal se z toho prostě nový server. Takže už mám 3 Minecraftí servery momentálně. Mám Survival, RPG a vláčky. Úplně ideální. A lítat mezi těma serverama. Kontrolovat pluginy, všechno. Zajímavý, zajímavý. Za náročný. Ale je to měsíc, což je asi nejdíl, co jsem u vláčku vydržel. Furt mě to baví. Furt tam mám co dělat, takže jsem se rozhodl, že udělám asi 70. sérii, nebo kolik už jich prostě mám, ne, mám 6. Je 6 těch sérií s vláčkem, 4 Minecraft vláčky a 2 vláčkomány. Takže teď začne vycházet 7. série, která bude trošku pojatá jinak. Jelikož tam trošku celý ten projekt, který tady jsem dělal před těma 3, 4, 5 lety, byl trošku jinak dělaný koncepčně. Tady je to úplně jiný, tady je to v podstatě, že si stavím svoje GTA městečko podle svých představy, asi takhle bych se to dalo jako jednoduše říct. Už i jako podle jako myšlenky na to, že by až se to někdy jednou dostaví, se z toho udělalo RPčko. Což by bylo taky docela zajímavý, protože tam jako funguje autobusová doprava, vlaková doprava tam je tam tramvajová doprava. A dají se sehnat trolejbusy do toho, jo. Což možná pak bude jeden z updateů, asi ty trolejbusy do budoucna, toho modpiku. Protože nikdy není dost modu. Ale to není tak důležitý. Důležitý je, že prostě mě to baví, je tam co točit a se o to podělit prostě. Mě to baví, YouTube mě baví a tohle mi dává nějakou energii to prostě jako zase rozjet. Je to ten impuls, co k tomu prostě mám. A proto se to tak jako sešlo, že začneme dělat tyhle věci. S tím, že teda to bude fungovat, takže to tam máme rozdělení, takže každý máme svůj dopravní podnik. Já a můj dopravní podnik už jsme i zaregistrovaný na našem speciálním vláčku Discordu, tady máme prostě takhle udělaný různé věci.
Já jsem teda jako majitel nazvaný jako ministerstvo, prostě, že jo, se nic a dálnic, bla, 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 to není důležitý. Máme tam i takhle udělanou prostě přehled, pak tady bude i Jakeův dopravní podnik, toho tam musím dokopat, nejlíp dneska na hovoru. Já mám tady, že prostě, kde to provozuju, mám tady rozepsaný už i tu dopravu, zatím mám jenom metro a tramvaj, tak tady mám takhle rozepsaný. U metra mám dvě trasy, plánuje se třetí. Já vím, že u čtyř stanic je to jako divný, ono, ano, vidíte tam tři a dvě, ale z toho jedna je přestupní. První stanice na trase T je vlastně přestupní a druhá stanice na trase S tak je taky přestupní. Kde se tyhle dvě trasy kříží, bude tam pak ještě další dvě přestupní stanice. A tím to skončí, pak už prostě nic víc nebude, budou jenom tyhle tři linky. Jako, pokud mi fakt jako ujede ruka, jak je u mě někdy občas zvykem a udělám obrovský projekt, tak a možná těch linek pak přibude, že použiju nějakou jako okrajovou linku, která bude spojovat ty okrajové části města tak. Ale to se uvidí. Protože já tam chci hlavně dělat tramvaje. A teď tam mám dvě trasy s pěti zastávkami. O těch zastávek je pět zatím, protože ten kus není zase nějaký dlouhý toho tramvajového pruhu. Přece jenom metro má nějaký větší od sebe vzdálenosti těch stanic, takže se dost věnovat tomu metru jako zabere čas. Vykopat ty tunely a tak je prostě zabírá čas a to ještě do teďka třeba některý nejsou ani nadizajnovaný. Takže to je víc, mám dvě smyčky tramvajové. Bude se plánovat třetí, ta bude teď s výstavou hlavního nádraží, což je jedno z videí, který nás čeká. Bude to nějaký asi souhrn timelapsu, protože stavět a povídat u toho a stavět to, to by bylo třeba na 30 dílů. O tom nepřeháním. Jako vzpomeňte si, když jsem stavěl Masaryčku na Goa. No, tam jsme 3 díly něco dělali a neudělali jsme nic na tom v podstatě. Takže tak. A hlavně já si to nádraží chci celý navrhnout, já si ho tady budu rozkreslovat, takže budu mít haldu doma papíru, kde budu mít náčrty a tak. No a jelikož mi dočista hrávlo už z toho, a mi to fakt jako začalo bavit. Jako. Jestli někoho někdy takhle něco chytne jako zábava nebo tak, tak mu tohle přeju, protože musím říct, že je to fakt jako, jako fajn mít nějakou takovouhle zábavu. A je to fajnové prostě. A já jsem si k tomu prostě udělal vlastní stránky pro ten dopravní podnik. Jo, takže máme i takovéhle prostě stránky, kde prostě zatím je to jako prostě náčrt, protože tam nic k tomu serveru není udělanýho, tak je to jenom náčrt. Takže tady ještě prostě chybí nějaký fotky, které se tam dodají pak z toho, až to nějak bude vypadat. Tady prostě bude nějaká třeba křižovatka nebo nějaký prostě uzel že dopravní, tak tady bude vyobrazený. Jo, tady prostě, až se udělají nějaký články o změnách, tak to tady přibude. Až budou nějaký novinky, tak se to změní. Jo, zatím tahle ta úvodní stránka je hrozně defaultní, protože tam není zatím co dát, protože toho je fakt jako málo. Jo, máme tady nějaký jízdní řády, kde už tady prostě nic není. A tady prostě zatím, jelikož tyhle tři věci nejsou, ani vlaky, ani tramvaje, nic udělaný, tak máme metro. Metro už má své linky. A k metru ještě nemám obrázky, ty taky jako vzniknou, to samozřejmě se bude doplňovat. A samozřejmě tady už mi i funguje jízdní řád, tady máme jízdní řád. Mám to sdílený z Google disku jako odkaz, takže je to super. Takže tady můžeme přečíst jízdní řád, zastávky, prostě Sofíně Nové, Skladová, Zimní. Nějakou poznámku, jak často to jezdí, že to víkendu jezdí méně než ve všední dny, že je provoz je zahájen v 5 ráno, končí o 10 minut před půlnocí, ve všední dny, o víkendu je to tak. Takže poslední metro vlastně zvěde v 50 a končí v 54. Mám pocit, že ono jede zpáteční teda jako. Tady je zimní. Tady si to otevřeme. Jo, takže přesně o půlnoci zajede do depa poslední metro. Jo, takže tady máme takovéhle jako věci. S tím jsem si trošku vyhrál, dobře. Tady je taky nic není, protože zatím žádný mapy a schémata nejsou.
to se všechno bude dělat, ale abych tohle mohl udělat, tak to potřebuji prostě nějaký jako už jako věci mít hotový. Zatím prostě mám 3 stanice metra a to je tak všechno. Tady zatím taky nic není, protože není jako můžu maximálně vymyslet si výluku na metru. Metro nejede v 3 zastávkách z důvodu poruchy trakčního vedení, jo. Nebo údržby tunelů, výměny prašců, jo. To je jako jediné, co bych sem jako zatím mohl dát. A využijte prosím náhradní tramvajovou dopravu, kde vlastně ty tramvaje ani v té trase nejezdí, jo. To je trošku jako lotoucí, ale co se dá dělat. Tady informační materiály, tady zatím nic není, tady, dobře, tady jsou dělané jako ceníky, mám jako jízdenky hotový prostě, tohle se bude ještě přejmenovat, to je jako cena jízdenek se to bude jmenovat, to jsem trošku nezměnil, tady se to bude měnit, taky přejmenuje na jízdné, jo, to samozřejmě bude měnit. A jediné, co tady máme, tak tady máme jako naplánovaný nějaký rozvoj linek toho, co jsem si zatím vymyslel do příštího roku. A tady je třeba vidět, že mi jsem zapomněl tohle odstranit. Ale to jsou takové jako detaily, to není důležitý. Jo, takže tady je prostě označený prostě tak, tak. Přemýšlím, že bych tam pak přihodil i fotky k tomu, ale zase. Prostě bych vzal prostě kousíček z Journey mapy, nebo bych si vlítnul prostě a zabral to místo a namaloval tam pár čár, jo, to nevím ještě, jestli chci tohle dělat. A pak máme kontakty, tady už máme prostě nějaký jako základní věci, tady je prostě typický ktuácký e-mail, fiktivní číslo, doufám, že takový číslo neexistuje. A tady je jako adresa, no, s tím, že tady pak přibude mapa místo tohodle, ale samozřejmě až ten dopravní podnik to sídlo postavíme, tak můžeme dát mapu. Zatím je tady nějaká provizorní fotka a tady nějaký kontaktní formulář prostě ze srandy, aby to fakt jako vypadalo reálně. Takže tak, tohle je k tomu udělaný takhle. A to jako děláme fakt jako ve velkém, to je to větší zábava. A budeme mít i soundpack dělaný, kde ty zastávky budeme mít namluvený, kde to třeba teď například bude a něco jako ve stylu končete výstup a nástup, dveře se zavírají, příští stanice, zimní. A takhle bla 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 dál, takže něco takového se prostě bude dělat. Nevíme, jestli to budeme implementovat přímo do hry, nebo to budeme mít jenom na videa, když třeba budeme projíždět si linky, že prostě projedeme linku a vlastně pak do toho videa se přidá ten zvukový konec, ta zvuková stopa. Že prostě jedu do zastávky a tam se ozve například zimní, jo, příští stanice, smyčka, teď nevím, tam ta zastávka ještě není pojmenovaná, takže vymýšlím. Jo, takže i tohle budeme dělat. No a tím už se jako po nějaký pomalu 20 minutách se dostávám k tomu hlavnímu a to je vlastně ta celá tvorba, co kvůli tomu bude vznikat na YouTube. Budou v podstatě takový jako tři série, dvě tři série, nevím, jak je přesně udělám, jak to pojmu, ale ta první to bude prostě, že budeme stavět, to bude stavěcí, která bude z většiny části tvořená timelapsy a pak tam bude výroba vlaků, výroba kolejí, ukázka prostě nějakých těchto těch základních funkcí. Asi tam ukážeme a vysvětlíme. A samozřejmě tam pak bude nějaký povídání, když budeme něco třeba stavět nějaký baráčky a tak, ale jelikož hodně budu stavět baráky, stanice a takovéhle věci, tak to budou vesměs timelapsy a pak prostě, když budeme dělat nedodělky, tak to bude takový to klasický let's play video. Ta druhá série, tak to bude čistě, že si fakt jako všechny ty linky najedeme a budou mít prostě na tom YouTube prostě všechny ty trasy, které vlastně vznikají, takže když budu mít tramvaj číslo 1, tak si projedeme prostě linku jedničku a bude tam prostě celá ta trasa z jedné stanice do druhé a budou si dělat oba dva ty směry, že jo. Nevím, jestli to dám do jednoho videa nebo do dvou, nevím. A ta třetí série bude takový to takový výletní ježdění, že si prostě sednu do vlaku a třeba pojedu k Jakeovi se podívat. Nebo sednu do vlaku a bude tam hrát třeba ABC člověk. Tak půjdu k ABC a prostě budu jezdit třeba z hlavní stanice v tom městě nebo tak a to bude prostě další muzika na pozadí a takovéhle věci.
Takže to budou takovýhle prostě tři série, které budou vznikat. Já nevím, jestli ty dvě, ty, kde to prostě bude jenom o ježdění, nedám jako do jednoho playlistu nebo do dvou, to ještě nevím. Asi to dám zvlášť, aby to prostě bylo jako odlišný. Kdo ví, co mi z toho vyjde, ale chci mít takhle ty nejmín dvě, prostě to rozdělený zvlášť. No a u toho samozřejmě dohráme Total War za Spartu. Už jsme snad kousek před cílem, to je třeba 10 dílů, 15, záleží, jak mi to půjde. To si dohráme. A určitě to Nimbirajas doděláme tu Prahu. Já se těším na Brno docela, protože tam jsem se do toho teď dlouho nekoukal. Prostě nějaký na novinkách na webu z dopravy a tak, že jsem se všímal nějakých věcí, takže z tohohle mám nějaký jako pohled a to je celý. Takže mě zajímá, co tam k tomu najdeme, až to budeme dělat. Takže zajímavý, třeba novinky se dozvíme. Bohužel nějakého prodloužení se v Brně momentálně nedočkáme, co dřív asi v Praze postaví prodloužení tramvají dvou. Teď se oznámil další prodloužení, takže budeme mít pak co dělat po nějaký době. Budeme moct dělat speciální sérii, kde budeme jenom stavět novinky v dopravě od současné sítě. To budeme pak dělat, no, že vždycky, když se dostaví nějaká tramvajová síť, ať to bude v Brno, Praha, Olomouc, Ostrava, Most a Litvínov nebo Liberec, takže si to tam prostě dostavíme jako v tom módu. To nás jako čeká, no, ale do toho se pak pustíme. A už asi tolik ne, jako nebudu dávat jiný hry. Samozřejmě Total War budu měnit z Hearts of Iron, protože co dojedeme Spartu, tak přijde na řadu Brazílie, dojedeme Brazílie, tak přijdou kočovní národy, Skytie na řadu v Total War Rome 2. A když se mi nebude chtít jako něco z toho hrát, tak si hodíme nějakou singlovku, prostě jako příběhovku, abych se trošku odreagoval. Ono to taky pak natáhne nějakou sérii, nějaký Zaklínáč, Synové Říma, Fallouty, nebo tak něco. Takže není hra na Game of Thrones, to bych jako fakt asi udělal jako hodně dlouhou sérii, tam bych si s každou věcí jako vyhrál, ale to bohužel není, tak to ne, ale to je takhle jako za mě všechno, abych to shrnul. Prostě začali jsme hrát vláčky, budou z toho vycházet videa. První video, nevím kdy z vláčku bude, jako asi prvně spíš vyjde jako video z Total Waru, dvě videa z Total Waru. Takže v těch vláčkách momentálně stavíme koridor, který je pro nás důležitý, aby jsme podle toho mohli pak rozvíjet prostě dál nějaký jako ty části. Až se dodělá koridor, tak se začne vlastně stavět další budova, takže nevím, třeba za 14 dní by teoreticky mohlo být první video z vláčku. Když to jako půjde pomalu, když to půjde rychle, tak dřív. Nevím, si to představit, protože je to prostě kopání, jsou tam prostě hory v tom, který musí padnout celý za dolů a tak, takže to potrvá. Takže to nevím, kdy bude. Ty traťový videa dlouho nebudou, protože není co, jako. No, protože ty trati ještě nejsou. Teoreticky můžu, až se dostaví koridor, tak udělat tu lokálku, která vlastně je třístaničná. Je to z hlavního nádraží do skladový, ze skladový vlastně k Jakeovi. No. To je taková jako mini lokálka. Taková dělnická lokálka, protože to je tak jediný, ale to je tak všechno. No. A to si možná pak dáme. Ale já už to nebudu jako víc okecávat, já jsem vás jenom seznámit s tím, co bude do budoucna. A naviděnou pak u nějakého už herního videa. Takže se mějte a naviděnou, co nejdřív.